Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dnešního videa a tentokrát se s makléřem Patria Finance Martinem Kecetem podíváme na aktuální vývoj v Americe a v Evropě. Ahoj, Martine. Ahoj, dobrý den. A včera vyšla data v Americe o vývoji inflace. Jak dopadla a jak na to zareagoval trh? Tak data byla mírně horší, než se čekalo. Vlastně u spotřebitelské inflace došlo k růstu cenové hladiny o 3,2%. S tím, že se očekávalo, že inflace zůstane stabilní na úrovni 3,1%. Takže o něco horší číslo, jak vůči očekávání, tak že se zhoršila. Co se týče jádrové inflace, tam sice došlo k mírnému poklesu z 3,9 na 3,8%. Každopádně očekával se pokles ještě o něco větší na 3,7%. To bylo v meziročním vyjádření. Meziměsíční vyjádření také zůstalo lehce za očekáváním, lehce horší. A obě dvě složky, jak spotřebitelská, tak jádrová inflace v meziměsíčním vyjádření dosáhly 0,4%. Když ta inflace je horší, než se očekává, tak to vlastně znamená, že Fed bude více tlačen k tomu, aby ponechal tu restriktivní měnovou politiku tak, jak je teďka nastavena. S tím, že když si vzpomeneme na konci loňského roku, se spekulovalo, že už vlastně na březnovém zasedání, což už máme tento měsíc, by mělo dojít ke snižování úrokových sazeb. Potom Fed teda začal tady to dementovat s tím, že březen je přece jenom ještě moc brzo, což ta data v průběhu prvních dvou měsíců roku i ukázala. Teď už to očekávání je nastaveno, že spíš v červnu se bude snižovat úrokové sazby. No ale ta data o inflaci nám ukazují, že ani ten červen nemusí být tou metou, kdy k tomu snižování dojde. Pokud ta inflace bude vypadat dál, takhle zabrzděná vlastně nad těmi 3%, tak si nedovedu moc představit, že by Fed rozhodl o snižování sazeb, i když ta inflace ještě pořád výrazně nad jeho cílem. A promítlo se to nějak do vývoje trhu? No, velmi paradoxně trhy včera navázaly na tu velmi optimistickou vlnu, kde jsou vlastně od začátku roku. V pátek na konci obchodního dne jsme zažili poměrně výrazný výprodej na trzích, především pak na hodně sledované akci Nvidia. Ale vlastně včera, abych odpověděl na tu otázku, včera po reportu inflace, tak vlastně došlo k tomu, že trhy ty horší čísla a vlastně to, že Fed bude pravděpodobně držet úrokové sazby výše, tak vyhodnotili vlastně s úlevou, že ta inflace nebyla ještě horší, dá se říct, protože včera jsme zažili opět poměrně výrazně růstový den. S&P 500 přidalo 1,1%, Nasdaq 1,5%, dokonce i dnešní premarket, protože už díky posunu času v Americe už máme otevřený premarket, tak už je taky nastavený do zelených čísel, takže vlastně ta horší čísla o inflaci se nějak výrazně nepromítla do trhu a ten si pokračuje na té optimistické vlně. No a vlastně bych se chtěl dostat k té Nvidii, která vlastně v pátek dosáhla svých historických maxim $974 zhruba, ale právě v tom výplachu ke konci obchodního dne odepsala více než $100 a zavřela pod 900. A v tom propadu pokračovala v pondělí. Ale včera, právě po reportu té inflace, tak přidala zase zpátky 7%, takže už aktuálně jsme nad 900 zase. A dnes pri marketu zase přidává ještě o další 1%. Takže je vidět, že tady ten titul, i když je postaven na obrovské hrubé marži, a o které analytici říkají, že je neudržitelná a je to určitě pravda, tak ale pořád ještě skýtá obrovské momentum a ten potenciál a ten fear of missing out od těch investorů je tady na té akci opravdu tak obrovský,
že ten potenciál tam je ještě určitě k nějakému dalšímu růstu. A sleduješ i něco v Evropě, kromě NVIDIA v Americe? Tak Evropa je podle mě bohužel spoutaná spoustou regulací. Ten zásadní rozdíl tady a v Americe je v tom, že mám dojem, že ty evropské firmy nejsou tolik přizvány do toho rozhodovacího procesu nebo do toho procesu tvorby těch regulací a do procesu toho, jak bude vlastně ta zelená ekonomika fungovat. Jeden z nejatraktivnějších sektorů v Evropě, to je podle mě německé automobilky, tak ty jsou právě skrz zaprvé z jedné strany drtí problémy s dodavatelskými řetězci, kdy se spousta třeba elektromotorů teď nemůže ani pořádně vyrábět, má problémy Volkswagen, přenáší to i na českou Škodovku, které nedokáže dodávat díly na elektroauta. Takže zrovna tady ten sektor je na jedné straně drcený těmito problémy, které vyplývají z nějaké globální ekonomiky, ale zároveň i ta domácí politika, myslím si, že nedostatečnou komunikací s těmi průmyslovými podniky a jenom tou nařizovací formou, když jde, tak vlastně úplně drtí ten potenciál, který tady v Evropě máme. V Evropě bych navázal vlastně na tu polovodičovou mánii, která celosvětově je, a to v Evropě opravdu jako nejlépe dokáže společnost ASML, holandská firma, která vyrábí vlastně ty nejmodernější stroje, na kterých se dokáží vyrábět ty technologicky nejvyspělejší čipy. Takže to je v Evropě společnost, která je, si myslím, technologicky nejdál a která je velmi silným hráčem v tom odvětví, které je dnes úplně nejvíc na vrcholu a na popředí vlastně zájmu investorů. Takže veškerý růst toho zahraničního, zaoceánského polovodičového trhu, tak z toho profituje i evropská společnost ASML díky strojům, které dokáží vyrábět. Jinak bohužel sázka na jiné sektory v Evropě je podle mě dost riskantní právě z toho nepřehledného politického důvodu. Tak moc krát děkuji za komentáře. Taky děkuji. Vám diváci děkuji za pozornost a přeji hezký den. Naschledanou. Taky díky, naschledanou.